Já jsem se dočet, že Petra Černocká nepeče na Vánoce cukroví. Nepeče, já to vím. A já jsem si tady pro vás připravil tu misku podle toho vašeho receptu. A vás bych jako poprosil o zamíchání. Beseda s dívkou na koštěti otevřela pátý ročník Brandýského filmového festivalu, který se letos nesl v duchu kouzel, čár a tajemna ve filmu. Zpěvačka Petra Černocká, doprovázená moderátorskou dvojicí Petr Faldus a Radek Hrdlička, mluvila o svých současných i minulých aktivitách. A to nejen na poli hudebním, ale i filmovém. No, já jsem na škole už měla herectví, teda operní, jo, tam to je všecko tak jako pomalu, jako se zpívá a podle toho se pomalu hraje. Je to trošku jiný, ale měla jsem tam už průpravu a já jsem byla objevena režisérem Vodlíčkem Semaforu, kde už jsem hrála. Já jsem byla po škole hned v Semaforu a tam už jsem zpívala a hrála jsem dokonce představení Čarodějky. Přestože dívka na koštěti z roku 1971, kterou si Petra zahrála ve 22 letech, byla její jedinou filmovou rolí, na Slovensku si ještě zahrála v televizní trilogii Nepokojná láska a v dalším slovenském filmu Otec, který ale podle jejich vlastních slov nikdo nikdy neviděl. Jmenovala se to Otec, protože otec emigroval. A já zůstala sama ta matka s tím synem, to jsem měla hlavní roli. Ale no, někdo a když to chápeš, že nebyl otec, tak druhá hlavní role. Můžu říkat, co chci, byla jsem dobrá. No, tak škoda, že to nikdo neviděl. No, no, příště. Celá beseda se odehrála v uvolněné a vtipné atmosféře a samozřejmě nechyběly ani písničky, které Petra Černocká zpívala za doprovodu svého manžela Jiřího Pracného. Večer pak zakončilo promítání filmu Saxána a lexikon kouzel, což je pokračování úspěšné komedie z roku 1971 Dívka na koštěti. Kde to jsem a co si zač? Saxána. Z druhé B. Tak co, nechceš se k nám na chvíli podívat? Na chvíli třeba jo. Večeře. Mrkev k večeři? Co pak jsem králík? Se tady objeví nějaký... V rámci festivalu se až do neděle promítaly tematické filmy, například Harry Potter, Čarodějův učeň nebo Hon na čarodějnice. A v neděli bylo i divadlo. Černý Petr zahrál Čertovskou pohádku. Tak rychle, za chvíli budou lítat čarodějnické holky. Že já blbec jsem to nevyhodila.